I letos se skautská klubovna v Bakovské ulici proměnila na vánoční výstavní sál a opět ji zaplnili desítky rozmanitých betlémů. Několik dní byla výstava otevřena veřejnosti, během týdne se tam vystřídalo i mnoho tříd z místní základní školy, obou mateřských školek, ale i přespolních dětí. K vidění byly betlémy různých barev, tvarů a materiálů, od klasických betlémů papírových nebo dřevěných, po betlémy z perníku, keramiky, skla nebo slámy, od betlémů úplně malinkých až po ty hodně velké. Své místo zde měly také betlémy skautské. Vůbec ten největší betlém, slaměný, byl na skautské zahradě a dětem se hodně líbil. Na zahradě se mohly děti také dozvědět i něco o vánočních zvicích. Veškeré exempláře na výstavě pocházejí většinou od kbeláků či přátel skautů. Mnohé jsou ze soukromých rukou, do kterých se po výstavě zase vrací, ale také třeba ze školy, školek nebo z radnice.